Stojíme u výběhu našich dvouhrbých velbloudů, kde vidíme teda celé v podstatě naše stádo velbloudů. V čele teda s naším chovným samcem Jepem. Tohle zvíře, které jsem právě nakrmil. Jep k nám přišel v roce 2003 ze zoo v Alborgu, kde se vlastně rok a půl předtím narodil. Od té doby nám tady dospěl a narodilo se po něm vlastně 15 mláďat. Jep je povahou na velbloudího samce hodně hodný, opravdu hodně hodný. Pokud jsme spojovali se stádem samičku, tak tam si samozřejmě Jep potřeboval vydobít nad ní teda svůj vliv nebo ukázat jí, že on je tady pánem. Dává to najevo v podstatě tím, že to zvíře prožene po výběhu, běží za ním, případně utrhne trošku chlupů nebo srstit, jinak prostě ho nechává vlastně bej. Je tu krásně vidět, on tu nehraje tu roli drsného samce, který by to řídil to stádo, protože jak je vidět, tak k nám se tady přišly ostatní samice, ty mu tady naprosto nevadí. Dokážou se opravdu jako srovnat a dohodnout se i při tomhle krmení takhle z ruky. Dá se s ním i vlastně ve výběhu pracovat, takže myslím si, že máme štěstí na opravdu mírného samce.